Takže nazdar lidi, já jsem Davon a vítám vás u dalšího videa ze SIMTu. Dneska tady pojedeme Linku 17 se Škodou 32TR, je to pardubická sorka, nebo Škoda 32TR. Rozdíl oproti té opavské, kterou jsme měli v minulém videu z 32TR, je ten, že tahle třeba například nemá baterky, takže nemá bateriový pohon, takže čistě pouze na troleje. Tak jo, takže už to nebudu zdržovat, pojedeme tady z Rechtářky na Bělice a můžeme jít na jízdu. Tak, my máme za cca minutku a půl odjezd, takže si to tady jenom potvrdíme na palubáku. Tak, jinak hodně věcí už budu ovládat hezky přes Stream Deck, který jsem vám ukazoval už v minulém videu v unboxingu. Tak, jedem. Takže to dneska bude taková premiéra. Ještě takhle uzamču si pohled. Jinak tahle linka se mně strašně líbí, protože mě jedna část té linky tady připomíná strašně brněnskou část Kohoutovice. Rechtářka. To vám pak hned ukážu, co tady za chvilku bude. Tak, já musím teda zavřu dveře. No a ještě třeba jeden rozdíl oproti té opavské sorce, nebo Škodě 32TR, tak tady už je teda poptávkový systém dveří, protože v té opavské, jako je taky tady ve hře, ale v reálu ona nemá poptávku dveří, co jsem si tak jako všiml, takže co jsem si všiml třeba například na videu nějakým nebo na fotkách, tak ona má ty tlačítka na dveřích, tak má prostě zaslepený, takže a má hlavně ten bateriový pohon, no to tady jaksi není. Tak, už můžeme vyrazit, takže deaktivuju poptávku a můžeme valit. Já si teda ještě... Zastávka Demlova. Ještě si zapnu tady hezky tu navigaci. Jinak už jsem si opravil ty zvuky, jsem si prostě ten zvukový soubor upravil s těma brzdama, takže už mě to nesičí. Nebudu to dávat ke stažení nebo radit, jak si to máte udělat, protože nechci zase jako upravovat přímo soubory nebo i někomu upravovat prostě soubory hry a nevím, jestli to náhodou třeba není proti pravidlům, ale mě se s tím teďka takhle jezdí daleko líp a je to fakt jako, fakt je to příjemnější ta jízda. Tak, na Demlové jsme krásně na čas. No, to jsem trošku přepískl. Demlova. Cestujícím je zima, já vím, no, ale už jsem pustil topení, takže snad to bude v pohodě. Podkaštany. Tady je to hrozně z kopečka, takže... No a jinak tady už začíná právě část, která mě připomíná jednu část v brněnských Kohoutovicích. A i ta zastávka je úplně stejná, já vám to teďka tady střihnu nějaký screenshot z map. A i ta zastávka tady je úplně stejná, prostě jak v reálu. Podkaštany. Příští zastávka na Míráku. Je to poměrně dlouhá linka i. Já se podívám, jak to tam vypadá. No, nějakých 17 minut ještě pojedem. Takže úplně, ale jo, to je pohodička. A musím říct, že se mě tady ta opavská sorka líbí. Ještě si ji ukážeme zvenku teda. Teda opavská pardubická sorka líbí. A i bez toho bateriového, nebo bez těch baterií tady vzadu, tak to vypadá daleko líp prostě, jo, i ta zadní část jako prosezení. Vypadá to prostě víc tak jako čistějíc, nemám rád, když tam prostě je ta motorová část, která je i v Soru NS12 právě. Tak. Na Míráku. Půl minutky zpoždění, to je úplně paráda. Příští zastávka Šeříková. Jinak hodně z vás se vždycky ptá na ten, nebo na ten systém celkově, co ovládám ty dveře. Tak dřív jsem to ovládal přes mobilní aplikaci Stream Deck Mobile, která je ale měsíčně, aspoň na iPhoneu teda placená. No a teď jsem to právě nahradil tím fyzickým Stream Deckem, takže... Jinak o tom Stream Decku jsem už natáčel samotný video a i unboxing, takže se na to můžete podívat, je to video, předchozí video před tímto videem. Zastávka Vřesová. To jsem myslel, že ta Vřesová je na znamení, ale není. Aha. Možná až v pozdějších hodinách. Nějak já tady mám teda 19:44, ale ve hře jsem si vypl jakoby noční režim. Vřesová. Protože ono to bere podle reálného času a podle toho reálného ročního období. Takže by tady prostě byla furt tma, protože já samozřejmě přes den jsem v práci a nemůžu natáčet videa. Příští zastávka Čechova. Tak, tady se dáme do levýho pruhu. Ten tady zabrzdil trošku prudce. Ale jak ten Stream Deck, kdyby do něho chtěl někdo investovat, tak ho fakt doporučuji, protože fakt se to ovládá pěkně, jo. Však to vidíte, je to takový pohodlný, nemusím se natahovat někam na klávesnici, nebo i na volantu to samozřejmě jde, ale ono je to takhle i reálnější, když máte nějaký panel. Protože samozřejmě v tom autobusu nebo trolejbusu, tak máte taky právě ten vedle sebe ten panel hezky na to ovládání těch dveří třeba a tak dále. Takže je to jako o dost samozřejmě pohodlnější, ale ono to stojí přes 3000 korun, takže ten Stream Deck. Takže prostě bohužel je to samozřejmě dražší věc, ale kdo by na to měl finance, tak jako vyplatí se to. Čechova. Tak, minutka zpoždění. Zamřem dveře. A už máme uvnitř příjemných 14 stupňů. Příští zastávka Poliklinika. Jinak to rozložení těch tlačítek, tak mám úplně stejný jako na tom telefonu jsem měl. Takže dole mám prostě poptávku, přední dveře, zadní dveře. Tady mám takhle vlevo palubní počítač a nahoře mám výhybky. Ještě tady mám teda zkratku do menu, to vám můžu ukázat, až zastavíme nějaké zastávce. Tak, tady bacha, tady je křížení a já jsem si tady toho vždycky nevšiml, nevím proč, a vletěl jsem tady v 50 a pak jsem toho dost litoval, no. Poliklinika. Takže já tady mám, já vám to ukážu tady jako na kameře, takže takhle vypadá moje základní nastavení, tady prostě můžu upravovat jas toho Stream Decku, tady ho uspím. Tady mám třeba zkratku na YouTube Studio, na webovou stránku, tady se mě zapínají, to je multiakce a tady se mě zapíná více programů najednou, když začínám natáčet, takže OBS a Audacity. Tady je přímo zkratka na OBS, tady právě ovládám ty scény, začínání, natáčení a tak dále. Tady mám nějaké zkratky na Discord. Tady můžu ovládat takhle systémové zvuky, tlumovací a tak dále. A tady mám právě hry, což tady zatím mám jenom SIMT. A tady ovládám právě dveře a tak dále, no. Takže ještě si dám takhle na tenhle režim. A je to. Tak, minutka zpoždění. Příští zastávka Rosenauerova. Aha, vlastně víc jak minutka, protože to už byla ta další zastávka. No tak vykecávám se, tak to je jasný, že jo. Rosenauerova. Příští zastávka Jana Bechera. No, vychytali jsme tady červenou. Tady to trošku díl trvá ta červená totiž, takže a na té křižovatce. A tak nebylo to tak dlouhý. A mám pocit, že za další zastávkou je docela dost velký jízdní čas, nebo dlouhý jízdní čas mezi zastávkama. Takže tam bychom to mohli teoreticky trošku nahnat. Jana Bechera. Tady se teda střídá dost lidí. A nepustí mě. A jo, tady ten jo. Díky. Tak, jedu rovně. Jo, tady ještě nejsou výhybky a tady jedu doprava. Tady bude myslím modrá. A máme ji přehozenou dobře. Škoda. Příští zastávka Náměstí osvobození. Tak, tady přes krásný kruháč. Tak, já mám červenou, si hodím doprava. Modrá je doleva, ale tady, jak jsem vám říkal, tak tady je to jedno. Víceméně. Tak tady mě zajímá, jak jsem za tou výhybkou, Nic moc. Nevím třeba, jak mám vždycky poznat, jestli v té výhybce je to místo jako to hluchý místo, nebo ne, protože v nějakých výhybkách to bývá a v nějakých ne. Ta ještě křížení s tramvajovým vedením. Náměstí osvobození. Příští zastávka Studentská. Tak tady jsem to trošku rozvalil. Tak, červenou rovně, teda doleva. Jsem ale zapomněl dát blinker, tyjo. Taková stupidní chyba. Tak, krása, už máme volno. A já jsem si právě... Ale tak jeď trošku. Já jsem si právě všiml v tom menu, že na nějaký linky, a to jsou právě linky, které potřebují parciální trolejbusy, pak mě to došlo. Tak jsem si všiml, že právě tady ten pardubický repaint není k dispozici. A já říkám, tyjo, co je, to je nějaký divný. No a teď mě to fakt jako došlo, no, že on tady, když nemá baterky, tak a je závislý na těch trolejích, není to prostě parciální trolejbus, tak je jasný, že ho nemůžu vzít na linku, která potřebuje parciální trolejbusy, no. Studentská. 2,5 minutky. No, mohlo by to být lepší. Příští zastávka Palmová. A strašně příjemně se tak jako jezdí. To musím jako říct, že prostě úplně si to jako užívám. Pohodička. Jen tak si jezdím městem prostě. S krásnou sorkou. Nebo Škodou 32TR. Fakt tohle je můj zdaleka nejoblíbenější trolejbus ve hře. O, modrou. Stihl jsem to. Dobrý. Fakt jako můj nejoblíbenější trolejbus. Palmová. Příští zastávka Skuherského. Tak, super. Jinak vám ještě chci poděkovat za skoro 1200 odběratelů, který mám zrovna tady v tu dobu, co natáčím to video. Fakt jako úplně úlet, takže moc všem děkuju. A doufám, že vás videa budou bavit dál. Mě to natáčení teď baví, dává mě to nějaký smysl, když vidím ty pozitivní reakce, takže určitě v tom budu pokračovat. Skuherského. zastávka Brněnská. Se schválně podívám, jak to tady máme, no už jenom pár zastávek. Ale ty Bělice tam je, to je strašně pěkná, pardon, to mě úplně zaskočilo. Bělice, to je strašně pěkná konečná. Tady ta linka je celkově pěkná, škoda, že prostě nejede přes to hlavní nádraží. Kdyby tahle linka jela ještě přes hlavní nádraží, tak je to moje nejoblíbenější linka. Brněnská. Tak, dobrý. Příští zastávka u školky. No tady jede auto, tak ho ještě necháme jet. Ou, já jsem byl moc daleko. No, také musíme nahodit, takže já zabrzdím, dám výstražáky. Tak, otevřu si přední dveře. A jdu je nahodit krásně. Tyjo, tady to nepůjde. Jo, půjde. Jo, vlastně, už by to nešlo. Tyjo, tak to je dobrý, no nesmím tak... A tam je to blbý, no, přitom jako... Co se týče křižovatky, tak jsem jel jako dobře, si myslím. Ale bohužel tam ta křižovatka je taková na nic, že to trojové vedení tam vede tak jako hodně středem nebo tou levou stranou, no, takže to prostě vypadne, no. A příště musím trošku tu křižovatku vzít prostě tím prostředkem, no. A ještě tam nebyl nějaký úsekový dělič nebo něco, a tak to by asi nebylo takhle hned za křižovatkou, že jo. Nebo tam nebyla třeba nějaká výhybka, tyjo, to by bylo horší, no. Tak, oranžovou si přepnu doprava. U školky. Tyjo, to byly nervy. A tak to se stane, no. A mě by třeba zajímalo, co se dělá v případě, že by mě to vypadlo někde na výhybce, no. Zastávka Štavkova. A já bych to prostě nemohl nahodit, protože by tam bylo mrtvý místo, že jo. Nebo nevím, jak se tomu říká, hluchý místo, prostě místo bez toho napětí, že jo. To bych asi musel, já nevím, co se v tom případě dělá. Asi prostě lidi vystoupí, roztlačí trolejbus na místo, kde může nahodit faje, no. Štavkova. Tak co, pustí mě někdo? Tyjo, vůbec nikomu se teď nechce. Ale tam teda jde aut. Tyjo, tak takovou kolonu jsem tady už dlouho neviděl teda. Příští zastávka Dobrodružná. Ale nikdo prostě nepustí, to je klasika. Můžu mít blinker, jaký chci, najíždět tam, jak moc chci, a stejně mě nikdo nepustí. Dobrodružná. Příští zastávka Bělice. Konečná zastávka. A už jsme na koncu, tyjo. Jo, ale za mě fakt prostě povedená linka. Tak, my máme konečnou tady. Bělice, konečná zastávka, prosím vystupte. Tak, dám si tam zase pauzu. No, přestávku. Tak. A zajedem tady do smyčky. Taky nic. Ty lidi prostě dneska nepouští. Jo, mi jeden mě pustil, tyjo. Tak, opatrně přes kruháč. A tady krásně do smyčky. Tak, zajdu si víc tady na tu levou stranu. Teď na chvilku vypnu to topení. Tak, paráda, zabrzdím. Nechám to takhle, jenom vyřadím. A jenom takhle shodím do první polohy. Otevřu si přední dveře. A můžeme jít ukončit video. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud byste měli nějaký nápad na další video nebo třeba nějakou připomínku, tak to napište do komentářů a já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.